Další dotaz od Jirky Štylera směrem na paní tajemnici a na mě, odpovědnému za výkony tajemnice, řekněme, že to je na nás oba. Text dotazu je to velmi dlouhé, ale týká se to hlavně podle mě jedné věci, a to je, přečtu fakta, rozhodnutím ze dne 26.10.2016 vydaným pod číslem městské části 11/16/06/3480 odbor výstavby BU ve znění rozhodnutí magistrátu ze dne 13.10.17 pod číslem SHMP 28.52.94.2017 STR povolil stavební úřad stavbu. No, já bych to dočet a pak dám slovo. Povol stavební úřad stavbu nazvanou nástavba a přístavba kliniky jednodenní chirurgie Hvězdoslavova 905/25 Praha 4 Chodov, a to za podmínek a způsobem stanovím ve změňujícím rozhodnutí a tak dále. Je to kauza podle mě té společnosti, nebo řekněme provozu budovy Palace Athena na ulici, to je Hvězdoslavova. No, takže prosím, Jirko, jestli to chceš nějak doplnit. Štěler, Hnutí pro Prahu 11. Já bych chtěl jenom říct, že se nejedná přímo o tuto jednu kauzu. Já jsem na konci své interpelace si vyjmenoval několik obdobných kauz, kdy historicky stavební úřad vydával rozhodnutí, která byla posléze odvolacími orgány, ať už těmi jakoby pro nás nejbližšími, což je stavební odbor nebo odbor výstavby magistrátu, až po nejvyšší správní soud, byla rušena pro to, že byly vydány v rozporu se stavebním zákonem, čili nebyly dány ve shodě s literou zákona. Toto se tady opakuje, tuším, už od roku 2003, za tu dobu se vystřídali, tuším, tři vedoucí odborů, a já si myslím, že se jedná o, a teď nevím, jestli to slovo je správný, ale o velmi špatné metodické vedení nebo odpovědnost toho, kdo je nad nimi. A ze svých znalostí, jak si vím, že odpovědný za chod státní správy na úřadě městské části je paní tajemnice inženýrka Klimakovská. Takže mě by ohromně zajímalo, jaké z toho budou vyvozeny důsledky, že prostě odbor výstavby nekoná, nebo když koná, tak v jisté části svých rozhodnutí v rozporu se stavebním zákonem. Samozřejmě bývaly i takové referentky, které si dovolily písemně do svého rozhodnutí napsat, že nejvyšší správní soud se ve svém výroku mýlí. Tak zaplať pánbu, takové referentky už tam nejsou, ale přesto tam byly po jistou dobu. Pro mě je toto nepřijatelné, když vidím a slyším to od sousedů z Hájeckých, kteří si mě zvou jako svého zastupitele na konzultaci, jaký bude další postup v tomto řešení, kde stav, a teď se vracím k této dané kauze, kde stavební úřad ví, že se jedná o černou stavbu, a přesto nekoná a nezastaví stavbu. A nakonec není to skoloudované a existuje fotodokumentace, kterou já jsem viděl a nechtěl jsem ji sem zatahovat, ale můžu ji kdykoliv dodat, když si ji vyžádáte, na to, že stavba je užívána a je užívána k lékařským účelům. To je naprosto nepřijatelné. Děkuji. Tak jestli dovolíte, já na to musím zareagovat, byť v obecné rovině. Já vás musím opravit, pane inženýre, já nejsem metodickým řídícím orgánem odboru výstavby, ani žádného jiného odboru ve výkonu svěřené státní správy. To je nadřízený příslušný útvar magistrátu hlavního města Prahy. Já jsem pouze orgán, který zajišťuje organizační a technické zabezpečení pro činnost těchto orgánů, které jsou plnohodnotným prvoinstančním rozhodujícím správním orgánem. Já jim nemohu zasahovat do výkonu jejich práv při výkonu správy. Dokonce se nesmím ani seznamovat s jednotlivými spisy. Nejsem účastníkem řízení. Mám pouze vyhrazená práva
ve specifických případech, a to konkrétně při posuzování případné námitky podjatosti. Jinak pro vaši informaci, na odboru výstavby proběhla v loňském roce pravidelná asi po 3 letech hloubková kontrola magistrátu jakožto metodického, řídícího a kontrolního orgánu v oblasti výkonu státní správy a její souhrnný závěr byl velmi dobrý. Co se týče starších záležitostí, to už v tuto chvíli nejsem schopná posoudit, ale za poslední 3 roky, kdy proběhla kontrola, tak ty výsledky jsou velmi dobré. To, že stavebníci nerespektují zákon, staví bez stavebního povolení černé stavby, je bohužel realita. A to, že stávající stavební zákon jim v tom nahrává, je také realita. To nakonec všichni víme. Já nejsem v tuhle chvíli schopna odpovědět na vaši dvoustránkovou interpelaci v jednotlivých částech. Samozřejmě, že stavební úřad vám k tomu zpracuje odpověď, proč se ta stavba dostala, jaké kroky podnikl, jak to, že se dostala až do stavu, že ten stavebník užívá neskolaudovanou černou stavbu. To samozřejmě by se stát nemělo, ale bohužel zrovna u tohoto stavebníka já dlouhodobě vím, že ten snad nepostavil ani jednu místnost řádně. To jsou takoví stavebníci, kteří až zneužívají toho stávajícího zákona. Nemělo by se to stávat, podívám se samozřejmě na plnění lhůt, to jsou věci, které mohu zkontrolovat, a jinak po věcné stránce metodicky řídí magistrát. Ale samozřejmě dostanete písemnou odpověď. Jaký doplňkový dotaz? Spíš jenom poděkování za to metodické vysvětlení a v tu chvíli se mi to jasně prokazuje, protože nejvíc výroků soudu o negativnosti jednání stavebního úřadu jde z doby, kdy vedla stavební úřad inženýrka Vacínová, která dnes je na magistrátu. Ano, Kozel Zahradníkem. Samozřejmě poslední věta, byl jsem požádán paní Volkovou, abyste to dostali v elektronické podobě, budu se snažit v co nejkratším možném termínu to přeposlat, až se dostanu k signálu, tady bohužel neexistuje. Tak děkujeme.